25 Krajs, 21 Widerberger, 3 Sharp, 8 Schuster, 5 Blum číslo 2 a útočníci Kinhackl 14, Betz 28, Reindl 10, Refner 9, Redger 22, Wolf 11, Kiel 15, Ane 26, Hegen 23. Toto utkání budou řídit následující rozhodčí. Rozhodčí Hood, Kanada. Tatíček a Lipina, Československo. The game will be officiated by referees. Hood, Kanada, Lipina, CSSA. Brance Švédska nastupuje brankář Eldebrink číslo 2. Brance družstva Německé spolkové republiky brankář De Raaf číslo 2. Dostali jsme zprávu, že došlo k změně. Brance Německé spolkové republiky nastoupil brankář Friesen s číslem 27. The goalkeeper Germany Federal Republic, goalkeeper Friesen, number 27. Postavení mimo hru. Offside.
Offside. Player number 4, Kiesling, German Federal Republic, for hooking. Poslední minuta, druhé setu. One minute of the time, second period. Nedovolené brání. Time 34, 39, 27. 2 minutes penalty. Třetiny Kanada, Německá demokratická republika 6-1.
nejlepším hráčem Švédska. Oběma nejlepším hráčům dnes.